Dnes si ukážeme bicepsový zdvih s velkou činkou. Takže budeme procvičovat bicepsy. Zase jedná se o základní cvik, komplexní cvik, ani ne tak komplexní, ale základní silový cvik určitě. Já jsem na tom vybudoval de facto moje ruce. Když ta leva ještě nebyla zraněná, tak jsem vybudoval opravdu jenom na tomhle cviku, když jsem pořád dokola zvedal činku na biceps. Kdybychom měli vypíchnout ještě další ty svaly, které tam zapojíme, tak je to určitě hluboký sval pažní a svaly předloktí samozřejmě. Co se týče té šířky uchopu toho bicepsového zdvihu s velkou činkou, tak bych doporučil takový střední uchop na šířku ramen, aby nám zabírali obě dvě ty hlavy. Protože bicep má samozřejmě krátkou a dlouhou hlavu, takže má dvě. Když to víc rozšíříme do stran, zabere víc ta krátká vnitřní, když naopak to dáme uší, tak ta vnější dlouhá hlava. Ale tady ten cvik se mi opravdu osvědčil na šířku ramen, aby nám zabrali obě dvě ty hlavy. Takový ty nejčastější chyby je krátký rozsah pohybu, co uvidím u klientů, kdy ten pohyb končí někde tady a nepropínají ty paže. Takže tady bych opravdu zvolil plný rozsah pohybu. A druhý je používání, pomáhání si předníma deltama, když zbytečně moc zvedáme ty lokty. Ukážeme si to provedení dneska přímo sebou.